Znáte ho všichni. Vinetu. Ušlechtilý syn náčelníka kmene Apačů Meskaleru. Jeho jméno žilo v každém stanu, v každé chatě, u každého táborového ohně. Byl přítelem a ochráncem všech utiskovaných a neúprosným bojovníkem proti bezpráví. Za dubem, tam si na tě počíháme. Pod dubem, za dubem, tam tě oškubem. Ho! Lucinko, koukni na mě. Luci, chutná? Tak to se mi líbí. Bouchl se, ono to bolí, tam ti drátí za malé lesecko. A zase jí to nezabíjí. Zdá se, že děti nejsou unavení. Pouze jejich dospělý doprovod je trošku unavený. Slečny, utíkejte a dělejte kokokodák. Ano. Mluvte svojí přirozenou řečí. Pardon. Strčí to mezi půlky. Hele, údolíčko krásný. Počkej, já ti to tam zastrčím víc. Kaji, co je, našla zkratku? A je to horší cesta, že? Jeda, pojď s náma po cestě. Kaji, pojď po cestě, to není dobrá zkratka. Kaji, pojď s náma. Doufám,
že už jsme tady. Ano, už jsme tady, pojď. Opravdu ten kanec je dobrý. Kančík guláš. Dědo, já chci taky ochutnat. Já chci taky ochutnat. Pojď. Kanec je divoč. Hecudu. Já chci též ochutnat. Lucinko, to nechci, jenom talíř. No, děkuji. Dej si to na kolín, jak to mají holky. To mají já. Mareček, ano. Nesmíte sebou. Tak, polož si na lavičku chleba, ať můžeš držet talíř, dej si to na klín. Tak, jak to jde? Já nechci. Chleba nechceš? Tak jest guláš. Já taky nechci. Chci guláš. Tak si ho opečete. No, zabrota. Kali, pojď se na dědi. Kdo si přidá? Já! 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 Taky si, Lucinka, Kajinka, všichni si přidáte? Ještě 5 lidí tohle to už můžou sníst. Ale jo, protože když je to vynikající, tak to není problém pro 5 lidí to sníst. A i 10. No. Já jsem uvařila pro 10. A dívej se, babi, uvařila pro 10 a sní a to 5. Lidí to sní. To musí být teda moc dobrý. Je vynikající. Lidí. No, děda ještě nevá. Možná na něho nezbídá. No, vynikající. Prosím, přidat. S radostí. Děti, já myslím, že ta vůně určitě z lesa přiláká Vinetua. A je to tady. Támhle v křoví nás někdo pozoruje.
No jasně, to je Vinnetou. A je tam možná i jeho přítel Old Shatterhand. Vařila táta indiánská žena. Pojďme radši pryč, zbíhají se mi sliny. Tak dobrou noc, děti. Dobrou. Dobrou. Tak bude se tady spat, nebo ne? Jo. Tak. Zase šiška. Lehnout a dobrou noc. Tady je šiška. Šiška je dobrá. Tady je šiška. Tak si lehni vedle šišky. Není to bobek od Meněta? Večerka. Než napočítám do desíti, všichni budou spát. Ano. 10. Ano. Vidím, že babička plní rozkazy. No klid není. V lese jsou loupežníci. Číháme pod dubem, za dubem, tam tě voškubem. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíháme. Pod dubem, za dubem, tam tě voškubem. Loupí, koupí, chytrá, kloupí, dej, jsem cukr, dej, jsem kroupy, seď. Formáku na houni, pře, padli tě v ráhouni. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíháme. Pod dubem, za dubem, tam tě voškubem. Je to dobrý, loupežníci jsou pryč. Babičko, stávej. Děti, vylezte z křoví. Loupežníci jsou pryč. Je to tady jak ve Obludáriu. Ale přece jenom nás tady někdo pozoruje. Slyším praskání větví. Ejhle, téta je tady za náma. Decibeli lásky, to je muzika. Naposledy.
decibeli lásky. Decibeli lásky. To je muzika. Decibeli lásky. To je muzika. Děcka, kdo vám to koupil? Dědeček. A vám, Marečku, Semičku? Dědeček. Teda ten musí být aspoň kouzelný. Babičko, na zdraví.